Zároveň se trošku omlouvám, že jsem vás všechny předběhla, ale myslím si, že příspěvek Jany Hybáškové je dobrým úvodem k této debatě. Jana Hybášková má dlouhodobou zkušenost z Afriky už ze svého dětství a potom ze své diplomatické dráhy, takže je to jistě pohled velmi zasvěcený a jsem velmi ráda, že ji tady můžu zastoupit. Přečtu její tedy poselství. Vážení a milí přátelé, s omluvou, africké aerolinie nám zrušily let, dnes, až budete debatovat, budu bohužel v letadle. Prvně opravdové díky za uspořádání této diskuse. Sama patřím k těm, kteří se o ní již snaží mnoho let, ale vlastně trochu marně. Na úrovni EU, respektive evropské zahraniční politiky, tkví problém v tom, že stále jsou mezi 27 členské státy, které právo na život uznávají jako právo ústavní. Jde především o Maltu a Irsko, kde se situace naštěstí již mění. Proto mi vysoká představitelka Mogherini ještě v roce 2016 na poradě evropských velvyslanců namísto odpovědi, jak provázat cíle evropské rozvojové pomoci SDGs s politikou sexuálního a reprodukčního zdraví, nejen neodpověděla, ale naškla mě z neznalosti evropských ústav. Maximum, co v skutku dokáže Evropská unie, je zmínka o sexuálním a reprodukčním zdraví v rezolucích Valného shromáždění OSN. To není mnoho. Přitom s 86 miliardami eur NDICI, Evropského finančního nástroje pro vnější vztahy, by se lecos udělat dalo. Tedy, co to je, co by se dalo udělat? Budu mluvit pouze o mé africké zkušenosti. Řada afrických vlád, liberálnějších států za všechny, Ghana, Rwanda, Gabon, ale také Namíbie, Botswana, jistě Mauritius, by rádi právě od Evropanů slyšeli, jak postupovat. Politicky by pro ně jistě bylo výhodné, kdyby se jednalo o zdravotní politiku EU. S ohledem na letitý boj s HIV, ale i malárií, tuberkulózou a konec konců i covidem, africké zdravotní systémy jsou daleko otevřenější a spolupráci nakloněnější, než si umíme a chceme představit. Je proto možné do této oblasti vhodným a realistickým způsobem vstoupit. Daleko vážnějším problémem než sexuální a reprodukční zdraví je ale v africké společnosti postavení ženy jako takové. Subsaharské rodinné zvykové právo například v porovnání s islámským právem prakticky práva ženy nezná. A je to daleko významnější problém, než si připouštíme. Žena má minimální právní ochranu a odtud je již jen krok k neuvěřitelně masivnímu jevu genderového násilí, gender-based violence. V Namibii, která je upper middle income country, zasahuje toto genderové násilí 1/3 ženské populace. Čísla za South African Development Community jsou srovnatelná. Nechci se dobrat zkreslenému zjednodušení, ale téměř s jistotou lze říci, že téměř 1/3 dětí narozených v této oblasti nepochází z chtěných žádaných svazků. Navíc premoderní subsaharská Afrika nezná nukleární rodinu. Jistě více jak polovina dětí je narozena mimo nukleární rodinu. To je podstatný problém. Více jak polovina dětí narozených v 11 zemích SADC, South African Development Community, představuje nestabilní, podvyživenou a nemocem náchylnou populaci. Je to právě nestabilita africké populace, která stojí u masivních migračních vzorců, stojí za dětskými vojáky z Sahelu, stojí za znovu se objevujícími konflikty. Ve spojení s dopady klimatické změny a bojem o přírodní zdroje máme před sebou významný průšvih. Téměř miliardovou, nestabilní, volatilní, klimaticky ohroženou populaci, její život závisí z více jak 68% na přímých výtěžcích z ohrožených a konflikty zatížených přírodních zdrojů. Vím, že opět působím jako hysterický strašpitel, ale bohužel už jsem v obdobných debatách jednou neuspěla. Bylo to, když UNDP začalo publikovat děsivé zprávy v podobě Arab Human Development Report. Z nichž bylo jasné, že se arabský svět řítí do absolutní demografické pasti. Arabské jaro bylo předvídatelné, ale masovost průšvihu, která vedla až ke vzniku islámského státu, nechtěl v té době vidět opravdu nikdo. Proto ten alarmující tón. Jaká jsou řešení? Dovolte mi se s vámi podělit o dva nápady. Tím prvním je nutnost vyvážit velké rozvojové infrastrukturní a mezivládní projekty, jako jsou sektorové pomoci africkým vládám, rozpočtové pomoci africkým vládám, maximální
množství lokálně zaměřených projektů navrhovaných v místě, spravovaných v místě, kontrolovaných a vyhodnocovaných v místě, které budou a jsou zaměřeny na správu místních přírodních zdrojů, půdy, pastvin, řek, lesů, nerostného bohatství. Věřím, že právě Community-based Natural Resource Management je klíčovou cestou ke stabilizaci afrických populací. Tady v místě ti vrátíme potěr do řeky. Tady v místě tě naučíme spravovat turistické zařízení a opravit studně. Tady v místě se pokusíme o zahradnické projekty v rámci potravinové bezpečnosti. A tady v místě budeme hledat efektivnější cestu studeného vypalování a kontroly požáru. A tady v místě budeme regulovat turismus směrem k udržitelnosti a naučíme tě také místnímu účetnictví. Tady v místě naučíme komunitu, jak efektivně použít finanční prostředky k spravedlivému rozvoji. Good governance and community-based natural resources management znamená plánování, orientaci v čase, zásadní ženskou participaci, zlepšení životní úrovně, či alespoň zastavení jejího poklesu. A spolu s tím i stabilnější ženskou populaci, tedy lepší, kontrolované a úspěšné mateřství. A tím druhým nápadem, o kterém se téměř nemluví, je domov. Afričané ze všeho nejvíce potřebují domov. A troufám si tvrdit z mého africké zkušenosti, že právě neexistence domova pro desítky milionů Afričanů je jedna z nejzávažnějších příčin nestability, sexuálního násilí, špatného postavení žen, nekvalitní juvenilní populace, latentních konfliktů a migračních vln. Na první pohled se nabízejí jednoduchá řešení. Již pneumatika, ve které se pěstují okurky nebo rajčata, je znakem místa, domova. Zahradnické projekty, správa polností, jež vážou lidi k místu, kde si vytvářejí domov. Hlavním krokem je ale podpora sociálního bydlení. Naprosté většině afrických měst i obcí je možné postavit sociální bydlení téměř z čehokoliv, co místo samo poskytuje. Podpoře těchto modelů se velmi úspěšně věnuje německá vláda, Grow It Yourself, odpovědné banky, snaží se o ně i Evropská investiční banka, podporují je evropské delegace. Jistě, problém je jinde, a to ve vlastnictví půdy, na níž obydlí stojí. Půda je mnohdy pronajímána až 6x, tedy konečný uživatel nemá ve vztahu ke svému domovu žádná práva. Proto postaví domeček z vlnitého plechu, aby ho rychle mohl zapakovat, až přijedou buldozery. Účast mezinárodních donorů na spravedlivých procesech půdní reformy je v Africe klíčová. Úprava vlastnictví půdy, podpora sociálního bydlení, boj se sexuálním násilím, podpora komunitně spravovaného využití přírodních zdrojů jsou podle mé zkušenosti výraznými cestami, jak stabilizovat volatilitu africké populace, její nezdravý demokratický vývoj a následující migraci. A to je to hlavní, dejte Afričanům domov. Jana Hybášková, Port Louis.